Prosím, máte slovo. Děkuji, paní předsedající. Já bych chtěl potvrdit slova pana kolegy Faltýnka, ale také pana kolegy Kalouska. Krávy opravdu prdí. Vyplývá to z mnohých velmi odborných podkladů, ale stejně tak prdí stáda buvolů v Africe, sloni, žirafy, zebry. Také pak je otázka, jestli bychom měli vybít i ty, protože i oni vlastně přispívají k tomu skleníkovému efektu. Já tím chci říct, že samozřejmě Evropská unie se tímto zabývá a pokud vím, protože to bylo na celé řadě různých porad ministrů životního prostředí, tak musím konstatovat, že nic zásadního v této věci nevymyslela, kromě toho, že na posledním jednání padl návrh, jestli by krávám neměly být namontovány jakési lapače. A nicméně byla pak debata, zda by nedošlo prostě, řekněme, ke nějakému vznosu krav v případě, že by ty lapače byly příliš naplněny. Takže tím chci jenom, a to byla vážná debata na úrovni dokonce skutečně porady ministrů a na poslední klimatické konferenci. Takže já chci jenom říct, že jakkoliv to ke skleníkovému efektu nějakým způsobem bez pochyby přispívá, tak to řešení, které by někoho mohlo napadnout, že by mělo dojít k omezení živočišné výroby, která samozřejmě pak produkuje organickou hmotu tak potřebnou pro zemědělskou půdu, tak opravdu není zatím vymyšleno a obávám se, že ani vymyšleno nebude. Děkuju. Já děkuji a nyní prosím s faktickou poznámkou.